Čau, tak tady je takový detail okenního otvoru Roubence ve Strašicích. Tady v Brdech bylo takový tradiční, že vlastně byly zdvojený jakoby okna u sebe. Tady je vidět jakoby ten pozůstatek po tom nějakém původním rámu. To okno bylo původně jakoby nižší. Tady je to o 20 cm, ten, na to novější okno je vyřízlý vejš. A tady je zajímavý to, že vlastně to je vlastně delší ten dláp, aby to nasunuli ten sloupek do té drážky. Tady jsou že čepy a v tom sloupku je drážka, tak aby to tam šlo nasunout, tak je ten prodloužený ten dláp. A tady ta vlastně ten spodní klacek, tak tady byla římsa. Tady byla římsa, a takže je to klacek, nebo ten rám byl nahoře. Takže to je vršek toho původního rámu. Tady je vidět vlastně takový falcík, kde bylo vložený okenní rám, do toho byl zapuštěný, jo. Tady je vlastně ještě sloupek, tady byl sloupek na to okno.